Buď zdrav. Na Maroda vypadáš docela svěže. Cože? Kdo sakra seš? Jsem Jindřich, vyšetřovatel pana Racka Kobily. A co mi chceš? Tak k věci, dobře? Vyšetřuju tady padělání peněz a stopa vede přímo k tobě. Říká ti něco jméno Rapota? Já nevím. Možná. Ale no tak. Vím, že ho znáš. Vyrábíš pro ty zmetky raznice. Jak to předáváš? Kde mají dílnu? Nemůžu ti nic říct. Všechno popřu, nic na mě nemáš. Samý plany obvinění. Právě ses usvědčil. Tvrzení proti tvrzení. Jak říkám, všechno popřu. Nikdo na tebe nedá. Tvý slovo je bezcenný. Máš nástroje, znalosti i dílnu. A motiv je jasný, starý, dobrý groše. Na peníze seru. Tak co? Ty šmejdi mi unesli Ester. Když nebudu spolupracovat, zabijou jí. To je mi líto. To mě taky. Poslyš, všechno ti řeknu, slibuju, ale jen když bude Ester v bezpečí. To ji jako mám jít hledat do lesa? Vím, kde ji drží, ale nikdo mi nepomůže. A co asi tak já zmůžu proti těm rabiátům? Dobře, přivedu ti Ester. Vážně? Ano, ale pak mi všechno řekneš. Přísahám, při Bohu všemohoucím, hlavně mi ji přiveď. Na ničem jiným mi nezáleží. Kde ji drží? Ve Skalických kopcích. Jsou tam opuštěný domky kolem šachet. Tam jsem ji naposled viděl, když jsem si vymínil, že s ní chci mluvit. Dobře. Podívám se tam a něco vymyslím. Jsi moje spása? Na to nespolíhej. Stát se může cokoliv. Měj se pěkně. Nejseš náhodou Rapota? Prosím? My se známe? Ne, ale chci tě poznat. No, když... Já teďka nemám moc času. Musím jít. Bude to jen chvilka. No dobře, co mi chceš? Vím, že kupuješ rtuť pro ty padělatele. Asi nemá smysl se teď vymlouvat. Ne. Řekni mi, kde mají dílnu. Jistě, samozřejmě. To bude nejlepší řešení. Tak? Nechme to na jindy. Všecko máme. Jen se pojďte podívat. Ne, vzdávám se. Tak. Budeš mluvit? Budu. Hlavně mi prosím neubližuj. Co ode mě chceš? Řekni mi, kde je ta dílna. Neboj se. Tvůj pán už tě za zradu nepotrestá. Brzo budeš mít jiný starosti. Je to ve Skalických dolech. No, ty jsou docela velký. Na východní straně Skalického kopce je opuštěná štola. Teda, byla opuštěná. Před štolou stojí malý tábor a uvnitř je dílna. Kdo je tvůj pán? Pan Ježek z Ronova. Říká si tak, i když hrad Ronov už dávno není. Co se stalo? Ronov původně patřil panu Čeňkovi z Lichtenburka. Po jeho smrti připadl markraběti Joštovi a ten ho nechal pobořit. Moc dobře totiž věděl, že vazalové pana Čeňka budou vzdorovat. Proč? Vždyť je jasný, že majetky pánů bez potomstva připadnou po smrti králi nebo někomu. Jenže Ronov připad markraběti jenom proto, že několik potomků pana Čeňka prohlásil za nelegitimní. To všechno udělal samozřejmě proto, že Čeněk odmít bojovat proti panu Prokopovi. Pan Ježek vedl spouru vazalů, ale Jošty všechny pochytal. Jenom pan Ježek unikl. Od té doby je z něj zemský škůdce. Už jsem slyšel dost. Můžu mít prosbu, pane? Ano? Nechci viset. Je to hrozná smrt. Radši mě zabij
tady a teď. Ty seš takový hovno, že si o tebe ani meč nezašpiním. Strať se a to hned. Já! Co je sem? Kde jste všichni? Rychle! Já! Hej! Heleme se, co se nám to tady vyl... Hej, všichni sem, opak! Já! Do zbraně, tady! Kde jste všichni? Sem, rychle! Já! Co je? Já! Já! Tak se ukáž. Já! Já! Tomuhle říkáš boj? Já! Já! Udělám co... Už ti neublíží. Jak jsi mě vůbec našel? Florián věděl, kde tě hledat. Jsem husa. Myslela jsem si, kdo ví, jaký je to švihák. A nakonec se ukáže, že má kšefty se zlodějema. A je to zbabělec. Celou dobu věděl, kde jsem. On za to nemůže. Bál se, že ti něco provedou. Měli ho v hrsti. To máš pravdu. Chudák Floriánek se asi bál víc než já. Určitě. Asi bychom měli vyrazit. Půjdu s tebou, abych tě nestratil. Zdravím tě. Tak jsem našel Ester. Já vím. Už je tady. Jak ti mám poděkovat? Vděčnost nejlíp vyjádříš stříbrem. Stříbro? Já? Chudý učeň? Jo, aha. Nejdřív bys šel na kraj světa, aby si zachránil? A teď je ti líto dát mi pár umouněných grošů? Ne, to ne. Máš pravdu. Něco jsem si našetřil na horší časy, znáš to? Poslouchej. Já bych řekl, že horší časy nastaly. Tak naval. Jasně, jasně. Tady to je. Měj se pěkně. Konečně jsem zjistil, kde je ta dílna na Falza. Fejfar měl pravdu. Ta svinská banda je přímo u zdroje. Ta dílna je někde v dolech. Vchod je na východní straně kopce. Nevím, co tam čekat. Takže by se hodila pomoc. A já ti pomůžu rád. Veď mě.
chcípneš. Tak, Trhej! tohle si užiju. Seš na špatném místě. Jošku. Musíme ještě udělat aspoň 2 kopy, ale 3 by byly... Co tady chceš? Tebe neznám. Jsem tu na příkaz královského hejtmana pana Kobily. Racek Kobyla. Královský hejtman. Vida. A přicházím tě zatknout. To jsem pochopil. A to si přišel sám? Ha! To si celku věříš, synku. Sám jsem se dostal až sem. Nemyslím, že potřebuju pomoc. Vypadáš schopně. Hodil by se mi člověk jako ty. Zajímavá nabídka, ale s dovolením odmítnu. Mimochodem, kdo mě vlastně vyzradil? Tvůj sluha. Rapota. Tak jsme si aspoň kvit. Kdy jsi mě totiž před šibenicí zachránil? Co si mu provedl? To byla malá ryba, nechal jsem ho jít. Nemyslíš si snad, že tě budu jen pokorně následovat jako beránek na porážku, co? A kam bys chtěl jít? Kamkoliv. Myslím, že všude to bude lepší než v Kobylově žaláře. Vážně? Na Moravu nemůžeš. Tam po tobě jde samotný markrabě. A v Čechách? Králové se měněj, ale mince je mince. Co ti myslíš? Ať bude králem kdokoliv, nemůže nechat lidi padělat groše. Myslíš, že tohle dělám na vlastní pěst? Ne, ale až přijde čas zúčtovat s tím bordelem, co se tu nahromadil, tak tě ve jménu spravedlnosti obětuju. Padělání se prostě neodpouští. I kdyby. Kobyla mě stejně nechá pověsit na nejvyšší strom široko daleko. Možná, ale jsi mazanej a přesvědčivej. A možná víš o věcech, které mají vysokou cenu. Je to na tobě. Buď se vzdáš a dohodneš se s panem Rackem, nebo budeš celý život utíkat. Dohoda s Rackem? Je pravda, že se o něm říká lecos. Když budeš spolupracovat, máš šanci. Kruci, tak dobře. Víš co, vlezu tý bestii přímo do chstánu. Tak pojďme. Mistr Fejfar se tě už určitě nemůže dočkat.
Skvěle, Jindro. Děkuji, mistře Fejfare. Nebylo to vůbec snadné. Vemu pár mužů a prohledáme to. Co mám dělat já? Nejdřív si odpočiň a pak jeď do Ratají. Pan Racek mezi tím nechá toho mizeru vyslechnout. Snad z něj něco dostanou. Dobře. Uvidíme se na Ratají.